Jako vybízel k další brance. Následně sedláčkou střelu domácí brankář krásným skokem vyrazil. Podobná akce byla k vidění i v 53. minutě. Macko opět unikl po pravé straně a jeho centrovaný míč z první poslal sedláček do tyčky. V 56. minutě se do samostatného nájezdu na brankáře dostal Ondřej Pospíšil, ale i on neměl štěstí a jeho akce skončila zákrokem brankáře. To stejné se opakovalo v 62. a 63. minutě. Byl to však Macko, který nedokázal proměnit sólový nájezd. Stejně si ale ve stejné situaci počínal Macko, který nedokázal proměnit sólový nájezd. Hráči Šošovky protestují proti tomu, že rozhodčí neuznal gól, že to šlo od domácího hráče. Stejně si ale ve stejné situaci počínal v 67. minutě Radek Sedláček. Na třetí branku hosté čekali